Takže ahoj, já jsem Flippet a v tomto videu bych vám chtěl něco říci o novém kanálu VASD Craft. Tak na tomto kanálu bude skupina lidí, což je já, Flippet, Lampy07, Sidoro, Narama, Stydave a Typhoon.cz a možná ještě nějací další, točit let's playe, návody a tak podobně. Let's play se budou asi točit o Minecraftu, pak bude se točit Terrarie, Audiosurf a možná ještě něco dalšího. Teďka, proč vůbec jsme zakládali tento kanál? No, je to kvůli tomu, že Minecraft a tyto hry nás přestaly bavit. A tak proto si myslíme, že když začneme točit, tak nás to začne bavit, budeme rádi z toho, budeme vám dávat co nejvíce jako našim divákům. A bude nás to tím pádem víc bavit. No, tak je to taky kvůli tomu, že jsme si koupili nové mikrofony, a tak by to mělo být lepší. Teda doufám, že to bude lepší. A proto teda točíme. Tak toto video má být jenom asi informační. Tak já vám děkuju a čau.